Tady u olympijského bazénu už mám Barboru Sajmanovou, se kterou si rozebereme některé stereotypy, které panují o plavání. Báro, mě by zajímala úplně jako první věc. Je pravda, že vy plavci nesmíte 2 hodiny předtím, než jdete na tréninku, vůbec jíst? Já mám rychlý spalování, takže u mě to není zas takový problém. Určitě jako by si člověk neměl dát před tréninkem bramburky nebo párek rohlíku. To si myslím, že by se mu trošku vracelo. Ale nemůžu jít třeba na trénink s prázdným žaludkem, potřebuji nějakou energii, takže určitě půl hodiny, hodinu a minimálně třeba před tréninkem si něco dát. Je důležitý pro plavce dobrý nádech? Nebo musí vydržet dlouho pod vodou? Samozřejmě, když umíš díl vydržet pod vodou, tak je to pro tebe výhoda, protože máme po obrátkách vlnění a čím díl jsi pod vodou, tím je to vlastně rychlejší. Je to samozřejmě plus, když to umíš, ale není to jako kdybys to neuměl, že nemůžeš plavat kvůli tomu. Když třeba plaveš normálně, tak máš pod vodou nebo bez dechu, máš jen třeba 3 vteřiny. Jak to mají plavci a posilovny? Je pravda, že by plavci neměli moc chodit do posiloven, aby jim nepřekáželi ty velký svaly? My máme jako suchou přípravu a posilovnu velikou součást naší přípravy. To tělo potřebuje být propojený, ty svalstva potřebujeme mít být silný a taky hodně teda trénujeme výbušnost na ty odrazy a tak. Dynamika, přátelé. Ještě by mě zajímalo, nemáte tě to, když třeba plaveš v té vodě, že třeba nemáš takovou tendenci jako u jiných sportů hodně pít? Část lidí si myslí, že třeba tu jako vodu pijeme, že jako jen tak jako občas si cucnem, ale já jsem zrovna člověk, který na tom tréninku moc nepije, že mám s pitným režimem problémy, ale jako moje trénink je vždycky pedantka na to a dbá na to, aby jsme pili, protože je to jako každý jiný sport, člověk se ve vodě potí. Takže i když to nevypadá, i když se to nezdá, tak potřebuje člověk pít hodně. Pitný režim je důležitý i pro plavce. Ano, ano. Super. 23.6. až 28.6. Liberecký kraj, olympiáda dětí a mládeže a Barbora Sajmanová tam bude určitě taky. Těšíme se na vás. Ahoj.